Tradiční šestihodinový závod Epilog se tentokrát konal ve zcela nové podobě. Zatímco dosud se poslední závod sezóny na brněnském Masarykově okruhu konal vždy v sobotu a na trati byl v neděli již klid, tentokrát byla i neděle pěkně rušná. Šestihodinovka totiž byla doplněna o závod mistrovství Evropy a také o velmi rychlé formule, AutoGP i další závody. ETCC Epilog pak podle pořadatelů navštívilo za 3 dny přes 16 000 diváků. Startovní pole šestihodinovky bývalo v minulosti podstatně bohatší než současné 20 posádek, nicméně kvalita v něm nechyběla. Já jsem se soustředil letos hlavně na sprinty, kde jsme vyhráli titul, takže se povedlo a jedeme teda první vnitrostní závod, teď ten Epilog. Taková tradice, prostě Epilog jezdíme každý rok, takže tady nikdy nebudeme chybět asi. Sám sice nováček na závodních tratích, ale ukázal se na Slovakia Ringu i v Brně ve sprintových závodech jako ostřílený mazák, má i první vítězství svoje za sebou už, takže ho beru už jako taky zkušeného jezdce a jedeme v dobré posádce ještě s Petrem Líbalem a Lukášem Rečkou. Všichni jedeme rychle, teďka kvalifikace ukázala, že dokážeme držet vysoký tempo, takže já doufám, že i v závodě to zopakujeme a budeme se teda snažit i ve dvouhodinovém závodě, který se započítává do mistrovství republiky, i v šestihodinovce se samozřejmě umístit na té pozici, na které jsme dokončili trénink, to znamená na první. Tak poslední dobou bohužel nemáme moc času, práce je docela dost, takže se účastním pravidelně, už teďka po druhé za sebou, vlastně jenom toho epilogu na konci roku. Průběžně celý rok běhám jakoby dálkově, takže fyzička je připravená, fyzička je dobrá. Každý rok je těch aut trošičku míň, no, než to bývalo dřív. Dřív tady bývalo 40-50 aut na epilogu, dneska je 20. My ty auta všechny připravujeme stejně i na krátké, na dlouhé závody, to znamená v podstatě skoro do šroubku rozděláme a znova smontujeme. I motor proběhl drobnou repasí, takže já si myslím, že jsme připravení dobře a že jestli se nestane něco fakt neočekávaného, tak bychom neměli mít žádné problémy. Pred tým víkendy sme tu jazdili, mali sme to šprinty, takže máme to zhruba najazdené s Robom. Takže sme takí, ako sme, máme to nacvičené, máme dvoch jazdcov, ktorí dlho nesedeli v aute. Ale vlastne čo bola druhá najrychlejšia posádka, tak všetci sme mali najrychlejší čas od nich, takže zatiaľ to vyzerá s nami dobre. Časy musia byť dobre, to je v prvorade a už uvidíme na technike, či technika vydrží a to bude určite základ. V těch vytrvalostních závodech člověk musí jet hlavou, malinko nižší tempo než v sprintech, ale za to konstantní, bez zbytečných stání v boxech nebo někde v kačírku. Takže jet tak, aby se nic nestalo, jet bezpečně, někdy třeba předjet až o zatáčku později, ale hlavně by to bylo bezpečně, aby žádný manévr byl riskantní a nemohl potom stát ten tým ten úspěch. To jsem vůbec nic nejel, byly tam nějaké zdravotní problémy, ale teď už je to v pohodě a cítím se skvěle, takže těším se, hodně se těším. Fyzičku jsem dělal průběžně přes celý rok i přes ty problémy, tak jsem se snažil a vůbec necítím, jako že by byly nějaké problémy, takže všechno super. Ta kondice je potřeba velká na tu, jak na sprint, tak na vytrvalost, protože člověk tam jede fakt jako naplno.
Hned na začátku závodu došlo v první zatáčce po startu ke kolizi několika vozů, do které se připletly hned tři vozy. Včetně jednoho z favoritů Kubatury do 3,5 litrů Roberta Šenkýře. Pro jeho BMW M3 E36 již po hodinách stojícího ve štěrku nakonec vrazil jeden z Mercedesů, který se mu nedokázal vyhnout a poškodil jeho zadní část. Šenkýř se ale na trať nakonec po vytažení ze štěrku vrátil, i když se značně poškozenou zadní částí vozu a s napůl utrženým nárazníkem a upadlým difuzorem. Já jsem dobře odstartoval, byl jsem zdáč se první bezpečně a najednou jsem dostal ránu ze zadu. Bylo to od Ferrari, z týmu Manx, samozřejmě mě otočil i sám sebe a letěli jsme kontrolovatelně do kačírku, tam jsme se zahrabali, no a ostatní auta, jak se nám vyhýbali, nebo jemu i mě, tak jedno z nich mě trefilo dozadu tak, že mě urazilo skoro půl zadku auta. Nemáme difuzor, nemáme spoustu věcí, které dělají to naše auto rychlý. Takže jedeme, auto je otrhaný jako válečný bojovník a teď se snažíme to nějak dohánět a aspoň v té 6-hodinovce se nějak umístit. Měli jsme ambice vyhrát 2-hodinovku, 6-hodinovku, včas si tomu odpovídali. Nakonec i přes tu ztrátu, která byla skoro 4 kola, 3,5 kola, tak jsme skoro na ty stupně vítězů ve 2-hodinovce po 2 hodinách dosáhli, protože jsme stáhli, já jsem stáhl asi 2 kola a samozládečka další kola a původně jsme dojeli vlastně těsně čtvrtí ve 2-hodinovce, no a hned po uplynutí té 2-hodinovky jsme se posunuli až na první místo. Teď jsme střídali už druhé střídání, už se prostě jede epilog, teďka jede Petr Líbal a doufejme, že potvrdíme to naše tempo z tréninku a z kvalifikací a dojedeme si pro to první místo v epilogu. Teďka už je to v pohodě, sice přijel Samuel s defektem, ale přijel o 5 minut dřív, než bychom regulárně střídali, takže jsme vystřídali, dali jsme nové pneumatiky, natankovali a jedeme dál. Teďka říkám, jede Petr Líbal a na poslední úsek Lukáš Vrečka, věříme, že ve tmě rozhodne v náš prospěch. Nicméně bílý speciál i tak nakonec dokázal porazit všechny soupeře ve své třídě. A navíc jeho posádka v čele s Robertem Šenkýřem brala v konkurenci řady silných vozů na startu celkové 4. místo a vítězství ve třídě. Po zisku letošního sprintového titulu se tak brněnský tým dočkal dalšího výrazného úspěchu. Jezdci se při tom značně poškozenému autu museli přizpůsobit a k tomu celých 6 hodin trpělivě stahovat obrovskou ztrátu. Tak nakonec, jak se říká, konec dobrý, všechno dobré. Minus 4 kola ztráta hned na začátku závodu samozřejmě zabolala moc, ale bojovali jsme, jeli jsme, co to šlo. Kromě 2 defektů, které nás díky tomu tempu, které jsme nasadili, potkali v průběhu závodu, nebyl žádný problém a prostě jsme to dobrou jízdou všech jezdců a prací celého týmu jsme to dotáhli tam, kam jsme chtěli, to znamená, vyhráli jsme epilog a skončili jsme na 4. místě absolutně. Měli jsme stejně, jeli jsme rychle, byli jsme nejrychlejší teda, myslím, než všichni naši soupeři z naší třídy, takže všichni kluci dokázali držet tempo takové, abychom ten epilog dokázali vyhrát. Takže k tomu není co dodat, prostě jenom jim děkuju za dobrou spolupráci a za to, že jsme teda konečně ten epilog taky jednou vyhráli.
Tým Schenkisch Motorsport má bohaté plány i na zimní pauzu. Kromě podzimní sezóny kurzů driftu na Sachsenringu má v plánu také lednový snowwindring, tedy klouzání na sněhu v Rakousku. Závodní týmové vozy se pak přestěhují na okruh do španělského Ascari, kde přezimují a budou rovněž testovat. Líbal Lukáš Vrečka a Samuel Sárečka.